Kamil Rosypal, už zkušený borec z Lumberjacku Bílovec, který je nejenom zápasníkem, ale také trenérem, bude čelit Jánu Radenovi, který se vrací po, řekněme, studijní přestávce do ringu, další odchovanec Diamond Gymu Žilina. Na Radenu se velmi dobře dívá, má ve 24 letech 21 vítězství, jednu remízu a tři porážky. Kamil Rosypal v 36 letech udává rekord 9 vítězství a 8 porážek, ale určitě to nebudou všechny jeho zápasy. Jan Radena v bílých trenýrkách, červené rukavice, Rosypal černé a černé trenýrky. Zápas je také vypsán na 3 kola po 2 minutách, ale tentokrát podle pravidel K1. To znamená bez loktů a pouze jedno koleno. Navíc by nemělo být naražené v klinči. Tak dobrá levačka Radeny hned takhle v úvodu. Rosypala jsme mohli sledovat naposledy na našich obrazovkách při jeho zápase v Banské Bystrici, kde prohrál. Teď Radena znovu, hezká boxerská kombinace, dva údery na spodek a Rosypal nebezpečně naskočené koleno. Radena se tam do něj skláněl, ale naštěstí pro něj a pro jeho fanoušky jej neinkasoval. Jak jsem říkal, Radena dělá atraktivní zápasy, už jsme je dlouho neviděli, ale velmi brzo vzpomínka na něj naskočí při jeho stylu. Opět Diamond Jim Žilina a dopředu jdeme a boxujeme. Dlouhá kombinace, po které Rosypal Radenovi tím úsměvem vzkazuje, že to za stolik nebolí. Tady Rosypal hezky nafintoval ten úder, ale trefil až trošku za hlavu. Slyšíte sami, 20 vteřin do konce prvního kola, hezký spodek Radeny. Tohle musí brát kyslík Rosypalovi. A jakkoliv to je zkušený borec a velký tvrdák, tak prostě údery na spodek vadí každému. Hlava, to je občas u některých boxerů nedobytný trezor. Nicméně, podívejte se, jak si tam hezky sedla ta pravá na kraj žeber. A i ten low kick dá dvakrát. Rozhodně hezky štípnul. Tak amatérský mistr Slovenska z roku 2008 předvedl dobré první kola, určitě vítězné. Ve druhém začíná stejně, naskočená levá, zavřená low kickem. Stejná kombinace v tuhle chvíli. Pach, teď tam Radena opravdu vypouští draka, který po těch spocích pěkně spaluje kyslík Rosypalovi do dalších minut. Se vrhá dopředu za úderem, trošku přepadává. Trenér ho nutí spíše do kopání. A má pravdu, protože na ten box to asi s Radenou příliš nebude. Dobře naskočené koleno, Radena jej chytil do krytu, ale i tak to hodně přes ty ruce bolí. Dobrá levá v háku zase. Radena ten přední hák má hodně dlouhý. Další údery na spodek. Ale Rosypal se zatím tváří, že se nic sestra neděje. Běž do toho,
Pojď, Janči, záver kola. Záver kola, rob záver. Rukami rob záver, pojď. I druhé kolo asi jasně na slovenskou stranu pro Jana Radenu. K tomu, že se jedná o pravidla K1, tak se ruce hodnotí, řekněme, téměř na stejné úrovni jako nohy. A Radena jasně přeboxovává Rosypala, který dostal na štívenku na svoje pravá žebra hned v úvodních vteřinách třetího kola. A kola posledního. Ale bylo vidět, že tentokrát už tedy ten úsměv na tváři rozhodně neměl po tom tvrdém a hezky trefeném spodku. A Radena jede stále stejné kombinace, které vycházejí. Samozřejmě, když něco jde, tak není důvod to měnit. A už se mi zdá, že Radena cítí krev. Je to vidět, ve třetím kole je Rosypal už hodně zpomalený těmi údery Radenu, který několikrát předvedl, že se dokáže dobře hýbat a hezky mění úhle. Tentokrát Rosypal dobře z ústupu, lehce tam líznul svojí pravou rukou hlavu Radeny. Další tvrdý spodek, Rosypalovi už lehce padají ruce, už počítá s tím, že bude inkasovat na ty spodky, teď stojí pouze v rohu zabalený a očekává, jestli ten vichr, který se na něj žene z Žiliny, přežije nebo ne. A další dobrý spodek a Rosypal je počítán. Tak podívejte se, tady přišla hezká levá a přijde ještě jedna, teď. A zřejmě do výdechu a podívejte, jak to krásně vždycky doběhne. A Rosypal je odmáván. Je odmáván, zřejmě tam Radena dobře trefil na játro. Radena tedy vítězí zaslouženě nakonec KO ve třetím kole. A můžeme se těšit na jeho další zápasy. Pravou zábavu thajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě Thajskem.